Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu této série, kdy hrajeme hru Baldur's Gate. Teď se nejsem jistý, 22. díl nebo tak nějak. Nebudeme to okecávat, jdeme rovnou na hru. Já jsem se vyléčil, oživil tu, co padla z party a vyspal se a koupil nějaké věci prodal a takhle. A teď bych chtěl jít. To ježmarja, tady máme dva dokonce. Chrám. Tak já jsem chtěl jít právě do toho vrchoviště. A tak půjdeme do toho chrámu, když je to jako 0 hodin. Když tam člověk nejde, to je hned vedle toho evidentně. No a pak půjdeme do toho vrchoviště, no. Co už, že? Tyjo, tady je zase něco. No, tak půjdeme tam, do toho chrámu. Uvidíme, co nás tam čeká. Jsem ani neviděl, že tam je něco. Oh, tady je nějaký. Dobře, nic kloudního, víceméně, tak, půjdeme tam. Co je tady? Ne, nic. Tak půjdeme sem. Já jsem nějak pro Mínska jsem získal ještě, jsem se nějaký věci, který jako určil, nějaký věci, a tak jsem tam byl luk, tak jsem dal smrtnost a střela. Chtěl jsem to dát i moje, ale ta to nemůže používat. Nevím proč, já jsem myslel, že jo. Nemůže to bohužel používat, takže jsem to musel dát Minskovi. Jo, a ta Branden, nebo myslím, že ona to byla, měla další úroveň, tak jsem jí dal další úroveň a naučil jí jedno kouzlo. Ale to jsem... Jo, to jsem dal příkaz ještě jednou, že ten se hodí, ten se mi aj docela líbí, takže to jsem dal ještě. Oh, tady nějaký domiček. Oh, klášter nějaký. Tak se tam podíváme. Počkat, tady bylo. Jo, byl tady chrám, no. Evidentně, tak půjdeme do chrámu. Půjdeme tam. To je chrám pořádnej. Welcome. The traveling adventurer is never turned away from a house of Lothar. Tak se podívám, co tam má. A tam nic, tam jenom léčí. No to co všude, no. A tak. Je to fajn, ok.
akorát se podívám, jestli můžu prodat něco, ale myslím si, že ne, tady asi ne. No, tady asi nic. Že bych daroval něco, schválně zkusím. Tady schválně 230 dám, přesně. Bod reputace, tak to bych musel dát tak tisícovku, no. Tak, náš myslíkovář. Jo, to stěžuji já. Nepískej furt, nehřitá. Sirena. A tady je další. Jo, aha, tady vychází. Dobře. Tak asi nic zajímavého. Tady je zase kdosi. Opilec. Cesta. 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 Všechny vaše peníze. Ach jo. Nic. Tak. Chudá koprec. Tak skončí každý děti, kdo bude pít, kdo bude chlastat. Jo. Se říká těžká rána oprlcová, jo, takže tak bude tady nepřítel nějaký, asi to nevypadá moc, že by tady něco bylo, já to tady projdu. A bude tady někdo, jasný přece. No samozřejmě všichni mě sejmou zase, klasička. Tak, super, aspoň něco, i když mi se reže bojů a tak dva boje a jsem úplně KO. No, to nevadí. No,
samozřejmě psi, divoký psi, to je prostě, to je diagnóza. A i když diagnóza je tamto, když použije kouzelník, aby obnášel všechny, tak to je diagnóza. Kurva, to mě tak sere, já na to pomyslím, už mě to sere. Tak, jdeme tam. Vidíme, co tam bude. Tyjo, ještě nám zbývá dost. Bude tady něco zajímavějšího, než... Tyjo, sakra, to bude nějaký... Nebojuj a... Ty vole. No, jsem tady lítal jak idiot. Já se podívám ještě, zda mám, že to je okovaná kožená zbroj, ne? No. Okovaná kožená zbroj, správně. A to je ten dvouruční oboruční meč, že? No a to jsem chtěl dát právě tomu. No, super. Jsem právě... Jo, ona je přetížená, že? To bere...
jsem... No, tak to je jedno. Já akorát kouknu ještě... Počkat, tato nemůže mít. Ten ne, ten to má, myslím, tuším, jo. A tahle ta si nejsem jistý, ta to má taky, jo. Akorát to má ten ne, že jo, ta už to má, tu zbroj, ta má, ta je má, ta ne, a ten má, no takže nepotřebuju to, akorát se ještě asi vyléčím, protože vypadám špatně, no tak. A ještě i má jen trochu udara. Vypadáš bledě. Jo, já jsem se nekoukl, jestli mají všichni ty, jak jsem říká, helmy. Ten má, ta nemá, ale toto asi nebude moc používat. To ne, to je jasný, no tato nemá, no ale stejně nejsem a ten to má. No to je jedno, to je většinou stejně kritický zraní, že to ochrání, tak přežiju zatím. A tady nějaký mák? Galileus. To jsi mi to zase řekl. Furník šepa. No. Je. A zas lučišníci. Ty vole. Tak to bude špatný. To je hodně špatný. 50 lukšišníků, to jako ne. To fakt ne. Já je budu... Musím se... obejít nebo něco, protože chci je sundat, ale jako... Ne, ta nemá vlastně nic. Ta nemá nic.
Ten má bezkra. Zkusím zvom zvíře, ty jsi mi ještě neskoušel. A to jsem ještě právě nedělal tady. Pes. Dám štěz, mám zvíře, toto mám, to se mi líbí, to je fajn schopnost. To je dobrý, to mě baví. Jsem na konci, vidíte to? Tak, teď zabiju ještě ty lůkšišinky, protože mě fakt štvou. Akorát se budu muset asi vyspat, protože... To je co? Bergos na západ, dobře. Se podívám jenom, co tam je. Ale stejně bych chtěl jít do toho vrchoviště ještě. Sakra, tady jich nějak je moc. Sakra, tady. Já budu stejně spát, že? Ale mě ho zabou dřív než no, samozřejmě. Tam to jedno. Tak, podívám se tam. Teď jsem získal nějaký kamínek. O, oh, a to už mám. No, to tam něco, že? Tyjo, hej, já se ani nestihnu odechnout a už utoču. To je špatný. Vypouštěl nějaký elektrár. A to použiju stejně si pak koupím novej.
počkat. No. Ty vole. A tam bude ještě někdo, myslím, tuším, takže... Ty vole, on... No, tak... Tohle, on je nějaký nesmrtelný, já ho nemůžu. Sejmout. Ty vole, tak dělej, kurva. Vyzvím v okno, jasně. Zbraň naučná, kurva, co na ty upíry platí, teď tam ani zupně, ale já vím, že něco ani neplatí, ale kurva. No, tak jsem si myslel, že to bylo.
Santy u Bílý platí, je, se vyspím. Co se stalo zase? A fortified camp secluded and guarded from the entire coast, and it is not but easy pickings before your guile. All manner of bandit and brigand move about here, but you may as well be invisible amongst them. Your recollections are interrupted by a powerful gust of wind, lifting you high above the camp and woods both. Your ark crests in the high morning sun, and for a moment you are as a bird, free from your duties to those below. Unseen hands, the earth reasserts her hold on you, and suddenly you feel less like a sparrow and more like a catapult stone. Without impact or fanfare, the ground accepts your passage and does not strike back. In a moment, all is black, and for all you know, you have descended to the very core of the world. The rock around you illuminates, and a cavern slowly takes shape. Though you can see no more than a few steps ahead, stumbling forward, you find yourself face to face with yourself. Before you is a likeness in stone, exact in the smallest detail. No. A voice in the darkness acute. Zpomal je, tak získal jsem schopnost, to je dobrý, ne? Thy temple shield. Trochu se uzdravím. Kalde, já jsem si chal zpomalit. Yes. Yes. Of course. Yeah. Teď nejsem jistý, i co na ní platí. Krásně, jedině pamatuju. Bylo to. No, si vůbec nepamatuju, co to bylo. Teď kdo? To je vrchol. Píč. Ten se zase uživej. No, já se musím podívat, co se kráda ty upíry platí, protože já se teď nejsem vůbec jistý. To je hrozný, já teď vůbec nevím. Zkusím uklidit. Bez tě nech sáhl. No. Já uvím. Hmm.
jsem asi nejspíš. Kašlu na to. Půjdu na ty orky, když to taky nevím. Když mají 60 loků a střílí na mě, tak to není moc jako ocko. Já si to pěkně obejdu. No, se jí zas... Ne, to je škoda mluvit. Kouz nevím, ale co platí na ty upízí vlky. Sakra. Kouz nevím. Budu pryč, já na to kašlu asi, protože já fakt nevím. Já se asi vrátím, ale až s kým, co na ní platí, jako. Já vůbec nevím. Zbraň neúčinná. Já to kašlu. Já vůbec nevím, co na ní platí a co na ní neplatí. Z toho je asi... A teď jsou dokonce dva. No, tak na to kašlu. Sakra, co na ní platí, že by... Tam vrchoviště... Tak jo, já tady budu asi skončím. Já se s váma loučím a u dalšího videa zatím ahoj. A musím přijít na to, co platí na ty upíří vlky, nebo upíry. Nebo nevím teď, ale vím, že na ně bylo, platilo trochu něco jiného, jestli, nevím, fakt nevím. No, tak jo. Tak zatím si mějte a u příštího videa ahoj.